Jak jsem chytil největší štiku letošního roku a byla to fakt ona? Vracel jsem se tehdy ze zahraničí a jelikož u sebe vždycky vozím pruty, vytipoval jsem si náhodný revír. Byl ale zamrzlý, tak jsem jel dál. Změnil jsem nástrahu na černo-oranžového ráčka. Netrvalo to ani 5 minut a dostal jsem obrovský kopanec. Podařilo se mi dotáhnout tuto příšeru až pod nohy, ale jelikož se mi nezaseknul, tak se vypnula. Fluorokarbon byl obroušený zubama, takže hádám, že to byla štika minimálně 70+. Nehodlal jsem se vzdát a naštěstí přišla ještě jedna. A abych nezapomněl, dej mi prosím odběr. Odhodlaný tuto příšeru dostat jsem se o 2 dny později vrátil zpátky na stejné místo. Druhý den se mi podařilo chytit několik menších štik a cca po hodině a půl házení se stalo toto. Byl jsem odhodlaný dostat a věděl jsem, že ji nesmím pustit ani o centimetr, protože vedle byl ponořený strom. Štika byla krásně vyžraná na zimu a měla bez centimetru 70. A tak jsem ji pustil zpátky do vody jako ostatní ryby. Spokojený, že jsem ji dostal, jsem se vrátil domů, ale pořád si kladu jednu otázku. Byla to fakt ona? Nebo tam leží něco většího?